contra a Sherba. Hã? LOL. Paka. LOL. Olet je barva, obrová to olet. LOL? No, tak běž, je tu. Dohej, já pak to budem řešit. Ne, to bude, ne. No tak jsem slepej a hluchý. Nesměj se mi. Můžu chodit se, bylo to vůle. LOL. It's good. Coca. Coca. What the fuck? What the fuck? Coca. Banana. No, barba. Barba. Banana. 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 Pew. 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 A ty se mi nedivíš tím, ale ty hraješ s náma. Ty hraješ s náma, tak se mi všichni nezáhním. Skautka, vem skautku. Kala! Let's go! Mě to neposral. A se dalo, že? To bylo sem tě dole. Jo, tak dole. Ale tam ne. Pasaj tu, na rampě. Wow. Na rampě. Hej, kurva! Tady. Slepej. Kuklu. Lala. Dva, pane. Lol. Ve dvou, chápeš? To bylo? Tak ty plem to to. Pojď proti jdem ten smoke. Ty plem, vole, vůbec nespolupracuješ. To to... Já vzadu, he? Hello. Ne, já mám dva. Já headshot. Nice. Jsem to plantnul. Nice. Bomb has been planted. City. City one. Middle. Okay. Nice. Another one, mate. Grenade!
No! Let's go, boys! Bčko, kde svipem, ale nevím, kde je vůbec. Máme, čo toho nevidím zatím. Víš, on ven se je slepej, nebo proč to říkal? Vždycky. Ale bude. Dobré. Magáhevet, magacit. Ještě tu krabici, víš, nevíš ani. Počkej si takhle. Nice! Alo, lobby? Radio? Tak ASNčku bude vždycky top, že?